Honzo, já jsem se díval na tvůj minutáž v celé sezóně, tak Jan Kliment odehrál 610 minut v soutěžních zápasech, to není moc, a dal v nich 7 gólů, to je jeden gól na 87 minut, tak lepší podle mě už je jenom Haaland a Mbappé to má horší. No. To je dobrý, ne? To je dobrý, no. Je trošku horší, že právě, když jsem od té doby, co jsem přišel do Plzně, tak mi to vlastně lepilo hned od začátku a i když jsem se zranil a hned jsem se vrátil, tak vlastně ty góly jsem dával. Dokonce si dal gól, i když se zranil v tu chvíli. Tak. A o to víc mě to mrzí vlastně, že bylo těch zranění víc, když mi to právě lepilo. No. Většinou to bývá, že když se hráč zraní, tak pomalu prostě se do toho dostává, ale vždycky, když jsem přišel na hřiště, tak jsem se vlastně cítil dobře a nějaký ten gól jsem dal a pak bylo o to větší to zklamání, když jsem se zase zranil. Tohle je ten postupový gól do Ligy mistrů proti Karabaku a teď tvůj zásah v Lize mistrů do sítě Bayernu, gól na 2-4. Ty jsi v Lize mistrů nastoupil jeden poločas, odehrál si jeden poločas a ten poločas Viktorka Plzeň vyhrála nad Bayernem 2-0. To je taky dobrý, takhle se to dá taky číst. To se tak dobře poslouchá, tyjo, to není možný. To je jako dneska je to jeho studio, jo? Nebo jak to je tady dneska? Ty ho furt jenom chválíš, mě kritizuješ ve Višňové, jo? No. Horvíš je sako a dobrý, pokračuj. No. To je dobrý, ne? Hrál no. Jeden poločas a ten poločas zrovna s chodou náhodou. Ale že jich nehrál víc, ne? Těch poločasů. No je to škoda, no, jako pro něj hlavně, samozřejmě. Ne, kolik by těch gólů dal za normální okolnosti? No, to je to kdyby, no. Bohužel, no. Bohužel to zdraví je prostě nejdůležitější a můžeš hrát Ligu mistrů nebo první B třídu, prostě potřebuješ být zdravý. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.